Máte doma nějaký malinký vinohrádek, kde doplňujete ty uhynulé keře, tak vám vinice může vydržet klidně 100. Dobrý den, já se jmenuji Standa Málek a pracuji tady na Gorberku jako vinohradník. Počítáme zhruba 1,5 kg. Tak vypadá to, že když je zima, že ve vinici se nic neděje, ale není tomu tak. Vlastně hned jak opadne list, tak začínáme s řezem, což je taková ta základní a nejdůležitější práce té vinici během celého roku. Na to je několik pohledů. Když to vezmeme tady v nějakých těch velkovýrobních pěstitelských podmínkách, tak se počítá ta životnost zhruba na 30 let. No a pokud máte doma nějaký malinký vinohrádek, kde doplňujete ty uhynulé keře, tak vám vinice může vydržet klidně 100.